Čau, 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 zpátky se vracím. Dejme tomu, že jsme nenašli jaguáry, ale místo toho jsem udělal jeden challenge, kde jsem sehnala si prachy a jestli to bude naklonit, ono to nejde, tak mám už 65 431 zlata a můžem konečně si tu zbraň koupit. Takže koupíme tu zbraň, aby byl někdo svědkem, že si ji opravdu kupuju, že, aby to nebyl nějaký podvod. Tak. A myslím, že bych to mohla koupit v Oregonu, aby to bylo taky lepší. Tak se přesuneme do Oregona. Musíme chvíli počkat. Tak. Ještě k tomu, no, my si tam hezky dojedeme, aby to bylo taky hezčí. K čemu máme používat nějaký transport. Takže, když tam dojedu, tak si můžu popřemýšlet, co budu dělat dál. Co budu dělat dál. Na co budu šetřit. Už jsem měla velmi vybranou zbraň. Vlastně měla jsem na výběr. Buď si koupím koně, nebo si koupím tady tu zbraň, pro kterou si teď jedu. A nebo si koupím tu zbraň, u který bych měla 5000 plus. Já jsem si vybrala tady tu zbraň, protože mě fascinovala. Protože tady tu zbraň tahle zbraň se mi velmi líbila. Takže si pro ní jedem. Už tady jezdí zase ty blbouni. Takže jsme u obchodu. Jakože bych to u něj koupila jako pší. Tak, vybíráme se nákup. Počkat, já mám tu pokladnu. Jo, tady je to zajímavější. Tak, tady třeba dáme shop. Tak. Zaprvé nejdřív si koupíme asi... Počkej. Drž. Nejdřív si asi koupíme zbraň. Tak. O tady jsem přemýšlela už, ale na to nemám teď zatím. Počkej. Tak. O tady Hej vole. Tak drž. No, proto. O tady té zbraní jsem přemýšlela, ale na ní nemám prachy zatím. A když se můžu podívat na tu zbraň, o který jsem přemýšlela, tak jmenuje se to The Equalizer a je to u něho napsáno It leaves all of your opinions equal that. Velmi tomu rozumím, protože já anglicky nejsem moc zdatná. A když se podívám na ten Empaler, tak je to shows powerful stakes that can imply ty vole, drž your enemies against walls. Takže koupíme si než tu zbraň. Ještě speciálně na to zaměříme. Mačkáme. A máme ji. Ne! Počkej. Velmi moc hezký dojem. Že jsme koupili novou zbraň. Ale já to asi nemůžu ukázat. Protože mi to padá. Tak moment. Jo. Tak, teď jsem to udělala vykaně. Ono to nechce držet. No, hurá. No, ty vole, teď to není normální.
No, tak prostě nějak takhle. Je to tam vidět. Tak moment. Ty vole, tak moment, já to stop. Tak, už jsem zase zpátky, nějak se mi to podařilo udělat. A doufám, že už mi to nespadne. A chtěla bych přečíst to congratulations. Congratulations, the Impaler is the master weapon of Demon Hunter. Let your friends know that you have it. To píše, abychom to mohli šarnout. Jak se nejsem připojená k internetu, takže to šarnout nemůžu. Tak, koukneme se na update. Takže ten update bude asi velmi drahý. Takže mám pouze, počkat, abych to mohla chápat, pouze jeden náboj. Takže to bude v prdeli tohle. No dobrý. Aha. A teď ještě musím koupit ty náboje, slavný. Takže teď se musím k tomu ještě dostat. To je. Ještě jeden, tak. Koupíme a máme. Tak a hned tu zbraň můžeme využít v akci. Protože už tu zbraň máme. No, vypadá pěkně, ale uvidíme. Uvidíme, co z té zbraně nakonec vypadne. Štít mi tady stojí koně. No. Pěkná. Ještě ji musíme vyzkoušet na medvědovi. To bude zabava. Protože mám úkol zabít medvěda. Tady tou zbraní. Když tady tou zbraní zabiju medvěda, tak vlastně dostanu attachment. Já jsem teď jaksi závislá na těch attachmentech, kde vlastně plním veškeré úkoly, abych měla ty attachmenty. Takže chodím na nějaký questy, plním úkoly a podobně. Tak. Teď vylez nahoru. Tak, jsme tu. Tak já doufám, že nevylezou dva medvědi. To jsem chtěla. Tak. Tak já si myslím, že už běží. Ono je to celkem silná zbraň. Ale teď nevím, já to mám sice, ale teď se musím podívat. Ne. Teď se musím podívat na ten attachment. Protože se mi neukázalo. A já teď nevím přesně, kde to bylo. No, ne. Počkat. Pojedu odzadu. Ne. Těch tady je ale úkolů. A to je všechno ještě k tomu z multiplayeru. Dokončí. Ano. Ne. Dobrý. Myslím, že mi to spadne. Ne. Bože. Tady, ne. Ach jo, kde to je? Tady, ne. Použít, zabij medvěda, použít beaver. Aha. No to není medvěd. On je to bobr. Takže nic. Takže vidíte, jaká je moje angličtina úplně luxusní. Takže teď si musím počkat, až vylezem bobr. Kdyby to aspoň byl medvěd, neřeknu nic. Ale když je to bobr. Ach můj bože. Teď budu čekat, až vyleze bobr a liška. No to tady bude, co to bude.
bude doba. Zatím jak dlouho, já už to natáčím 10 minut, to si děláte ze mě srandu. A to uvádím jenom kupování zbraně. Bude na to luxusní. Hele, Bobr, kde seš? Tady seš. A jestli mi to ne... No vidíš, je to tam. Takže... Já to přiblížím. Taky je hezký obrázek, on je to rozmazaný. A je tam napsáno Twisted Meaning. You impaled wild beaver. No, takže to bychom měli. A teď, kdybych chtěla se podívat na attachmenty, co už mám, tak se... Zrovna teď mi to musí spadnout. Tak se spočítám, kolik jich mám. Ale to chvíli potrvá. 2, 4, 6, 8, 9. Tak, jak si jsem přeskočila to svoje počítání. Tak, přeskočila jsem to svoje počítání, omlouvám se, Sejra mi proběhla, přišel jsem zpátky. A mám jich těch attachmentů hotových asi zhruba 38. Takže je jich tady spoustu, ale takhle rychle udělat ty attachmenty nejde to. Obzvlášť, když něco nechápete, jak máte udělat. Nějaký attachmenty jdou prostě udělat, ale nějaký ne. No, tady je to přesně napsaný. 100% completion. A je to tady napsáno, ty vole. A je napsáno complete all quest from begin to end. No, takže je to velmi zajímavý. A tady ta hra je velmi založená. Takže já si myslím, že asi by to mohlo být asi pro dnešek všechno. Ukázala jsem to, co jsem chtěla. Zbraň svýho koně. Ne, se srandu. Ukázala jsem to, co jsem chtěla. Trošku se mi to protáhlo. A brzo to přijde, asi myslím si, že dám to na YouTubeko, dám to taky na stránky Facebooku, koupení nový zbraně a taky plnění nějakých úkolů. Takže u dalšího kupování zbraně zdar!